zdravím opět u farmingu a mažu. Mažu na setí. Tady mám teďka tyhle ty secí mašiny pronajatý, protože jsem zase tak nějak nepřemýšlel. Nebo přemýšlel jsem, ale trošku s jinýma myšlenkovýma pochodama. Koupil jsem tady pozemek s těma bramborama a pak jsem zjistil, že nemám mašinu. A řekl jsem si, že vyvětrám, kde tady to, tuto tu osmičkou řadu toho jelena, s tím jsem tak nějak zatím ještě nejezdil. Sice ho v módech mám, ale ta upravená 410 na těch 960, byla to 410, jo. Tak je vlastně automatická převodovka, ta se mi, no možná jsem nejezdil kvůli tomu, že ta převodovka mi tam neseděla, tak jsem dneska ráno si z toho udělal, jak se, že jakoby golema a mrsknul jsem tam do toho ten variátor. Takže myslím, že s touhle osmičkou řadu jdu jezdit, i když ho teda jsem v módech měl, tak jdu asi poprvý. Nejezdil jsem, myslím, s tou osmičkovou řadou. Tak ho vytáhnout, jdu z něj vyfoukat pavouky. Ale no tak, alo, jsme blbí. Ale teď jsem ale skutečně úplný hovna viděl. Tady mu dám štíte. Ty vole, já se z toho poseru. Ten moribundus se mě nechá nepustit. Ne, ty půjdeš na nejbližší bod. Ne, na poslední, na nejbližší, tak. A máme tady tři, to by mohlo stačit. Začít na souvrati. Tentokrát to skutečně nebudu řešit, protože jsem vždycky stresoval, že mi tady někde vynechá, ale pak jsem teda zjistil, že to budu opravovat přes ten Easy Development Mod, takže pojede za obleně, bude jezdit do kolečka.
nebude nikde couvat. I další okraj, tak a vypíčítej to. ZM3S. Proč nemáš znamenák dole, když jsem ti řekl, že ho máš dávat dolů? Vlastně na souvratí asi nefunguje. Je, neměl jsem tam náhodou mít třikrát souvrať, co? Dvě souvrati budou určitě málo. Já to mám nějaký... Ale říkal jsem, mluvil jsem o třech, no. Já jsem zas nějaký rozbitej, ty vole. Myšlenkový pochody mám zas nějaký úplně rozbitý. No tak je to hezky, že jsem si pokecal o třech souvratích a nakonec mu dám jenom dvě, no. Ale tak to nic na tom nemění, že pojede stejně tady, kde máš, jo, takže... Tak mluvím o třech a dám fakt už je dvě, no. No, tak Alois. Jo, a teď si to ještě ulož. Tak.
Ale já jsem chtěl deklo odevřít. Ještě nebrzdí, ještě musím ještě čučknout do brzd. Nějak se mu nechce brzdit. Jo, ale tebe jsem tady nějak nerichtoval, že ne? Tak tě zrichtuju včil. Kde se školní práce? Pofr na poli. Tak, ať ty semínka z toho pěkně lítaj. Brázdová značka. Tak velká, koukej mazat. Jo, tady vždycky jsem byl z toho celý špatný, že mi tady takhle vynechává. Jo, ale teďka jakmile to doseje, tak tady skočím a tady to prostě se opraví. Tady je ten malý ďábel, tady je. Zlom prst, ty jouzo.
Podívejme se. Ona má žvapky Made in China. No, takže ty si dáváš poslední kolečko. A teď si jdu hlídat tamto golema. Nějak zamlší, no ještě. Já vyzkouším to s tím počasím tady v tomhle módu ještě. Že se dá přesouvat celý den, to vím, to už jsem udělám taky občas. Že nemusím přesouvat den přes konzoli, ale že to přesunu přes to, přes ten easy mod. Zkusím se zbavit ty mírný mlhy. A nebo už slepnu. Teďka zastav. Kurva zastav, vole. Mačkám všechno možný. Tak, to je 103. souvratí. Dojede sem. Ty budeš najíždět, ty opičí tlamo. No, ty šipky jdou, tady jdou nahoru. Kde ten maskot bude najíždět, ty vole? Jak to je nahoru dolů. Nic, já to průpnu. Hele, tady bude najíždět.
Tady to vemínko bude najíždět nahoru. Takže jo, nechám tady najet a já pojedu nahoru až tady někde. Takže jeden, dva, tři, čtyři, pět. Tady pojedu nahoru. Tak. A kde je ten pikolík malej? To jsem teda zvědavý teďka, jestli jsem to nachňapal dobře. Je tam, mám takový pocit, že ne pocit, ale měl by najíždět tam, jak byl ten ocásek takovej. Takže zapnu lajné a uvidím, jestli jojo nebo ne. Tam by měl najet nahoru a pak by měl doprava jezdit, udělat tenhle ten cimprlík. Pak by se měl fofrem někam přesunout. Měla teda, tady je taky. Tak, či jsem teda zvědavý. Tohle by měla minout, Tak, teďka zatopí pod kotlem a maže dolů, dívej. To víš, to je fajrund. Žádný zdržování, není čas ztrácet čas. A tady by měla najíždět nahoru. Či jo. A já. Co, ty si ten znamenák nevystrčíš, nebo co? Ty nemáš aktivní? Máš aktivní značku? Tak. Jo, tohle mi... Takže když to zase vypnu, tak věřím tomu, že deaktivuju to automatické ukládání po těch 15 minutách a vypnu mi elektriku, nebo mi někde něco zamrzne. Jako zákon schválnosti, jak to většinou bývá. Ale hvězdo, jako, ty jako, to by došel volej, to ty už nemáš OTHčko v tom, že nevystrkuješ tíkadla, co? To teďka bude vystrkovat tíkadla. Co? Dělej. Ukaž, že to umíš. Když na to máš, tak to ukaž. Jo, už. Už to má vím.
Ale, ty jo, já jsem nějaký rozbitej to poslední dobou. Tak, a jsem sem chtěl. Kde seš? Chvilku si vozit prdel tady v tom velkém. Ale co jsem ještě... Takže jak to tady... Ty vole... Tak... Nastavit čas, ne? Přesun... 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 Nešlo. No, nebudu zatím do toho šťoura. To budu zkoumat, až budu mít chuť si rozbít hru.
tady ty fousy jako budeš nechávat, nebo co? Jo, to jsou značky poznamenám. A už jsem si říkal, že by až takhle riskovala zdraví. No a teďka, jak tady skončí, tak by měla najet na to místo, kde jsem začínal s golemem. Tam dostane na chvilku padáka a posune se do fous dál. Mám tady sice ještě ten 20 metr, to pronto, ale to jsem si řekl, že teďka nebudu používat, protože jsem chtěl vyzkoušet, jak to funguje s těma znamenákama. Na tom 20 metru ty znamenáky nemají žádný význam, protože stejně v tom přesahu je to úplně někde jinde ta značka, takže... Tohle pole pojede desítkama. Tak, já jsem zdravý, kam pomáže.
já jsem začal až o takový kus dál. No ne, ona mou tě, prdal. Takhle, ty vole. A já ještě zaběhnu si tady mrknout. Jestli náhodou nepotřebuje nějaký šteluňk. To pole s bramborama. Nepotřebuje, ale to je úplně... nachňapaný. No ale včera jsem tady pokousal pár tady z těch stromků kolem tady toho rybníčka brčáníka, brčáníku. No a na tomhle kousku na těch pár stromkách jsem měl 1,5 milionu štěpků. No to vypadá, že pán je totální flegouš. Je vidět, že tady už má vysezený důlek, ale žádná... žádný capr nikde. No, teď je těch pár stromků kolem. Plus tady ten ještě, tady bylo taky myslím dva stromky. Co mě tady vadili. No ale štěpku tady bylo jak na to, na mr. Ale už je nějaká zmatená, ale... už tady krouží jako včela v zimě. Proč se ty tady čarovala teďka za pěti háky? Jo, takhle to bylo, tam to bylo malinký, tak nebyla zase tak zmatená, no. Ty jako teďka nejdeš, se znamená, no proto. Člověk jí to musí připomenout. Ona má tu betonovou nemoc ještě větší než já.
mi taky stačí dvakrát mrknout a už nevím, co jsem kam dal. Každou chvilku mi tady navštěvuje ten Herr Fritz, ten Elishammer, co schovává věci a krade. Zmetek jeden taky, ten je tady u mě každou chvíli. Nejlepší je to, když se hledá tuška a držíte ji v ruce. To je nářez potom. To si potom kráčuje, poklepe na čelo, jaký je debil už. No a hodinka ve prdeli. No, takže já se tady rozloučím a zase někdy příště u něčeho, no, takže zatím čus, bus, autobus.